Ahoj, pět se hlásí Dr. Z dalším dílem ze Rytou Tvor Warhammer 3 a z našeho let's play za Prince Démonů. V téhle epizodě snad možná se podíváme i pořádně na tu hru a nebudeme jenom polovinu dílu mluvit o menu a o dalších podobných věcech. Každopádně, my zde máme před sebou další kolo. Teďka jsem si tady trošku tak jako procházel tu zatím jenom takhle zlehka odkrytou mapu a říkal jsem si a klikal jsem si na ty pevnosti a takhle. Přišlo mi to, já nevím, přijde mi to taky jako plynulejší všechno oproti dvojce, jak tu jsme teďka hráli hodně, jsem natáčel nějaký videa zase, streamoval jsem ji teďka asi měsíc a jo, jako přijde mi to taky jo, něco plynulejší, nevím, taky lepší trošku. Další kolo. Uvidíme tady. Koukám, že tohle bývalo automaticky ve dvojce zapnutý. Ale, oh, wow, wow, to bylo rychlý kolo. To prej je zrychlený tohle, to vlastně odhrávání kol umělou inteligencí. Samozřejmě my máme odkrytý ani zlomek všech možných frakcí a království a říši a tak dále, že? Takže to zatím ještě těžko soudit, ale jo. To bylo velmi rychlé. Tak, máme naverbovaného hrdinu. Jasně. Máme úkol, aby se hrdina připojil k mé armádě. Ten má výcvik, dobrý, takže to mi bude trénovat jednotky. Ano, splnili jsme to, paráda. Víte, co by se mi líbilo, sakryš? Já nevím, jestli to tady bude. Protože vy sbíráte ty bodíky všemožný, že jo? Změna, jo, tady je změna v tomto kole, jo, tady není jako příjem, jako takový. Vy sbíráte tyhle bodíky, ale kde se dozvím, co jsem zrovna odemkl? Já musím kliknout na něho, musím kliknout sem a já jsem zatím jako nic nového asi neodemkl ještě, tak možná uvidíme, až odemkneme, já jsem si nevšiml, jestli tohle mi nějak jako bylo řečeno, že jsem to odemkl, asi ne? Uvidíme. Dobrá. Teďka, co? Stavit nic nemůžeme, musíme počkat a musíme se asi vydat, tady máme co? Katamský monolit, to je kdo? To jsou nějaký norska, to je nějaká norska, ne? Always ready for a headbutting contest. Headbutting contest. OK, oh wow, nová diplomacie, nové okno diplomacie, takže tady dohoda o neútočení. Plus 3, hnedka vidíme, jestli to přijmou nebo ne. Vojenský přístup plus 1, jasně vidíme, že to přijmou. Tady vidíme. Tohle je super, to je trošku jako má paradox, jako je třeba ve Stellaris, že máte ty jakoby hodnotově zobrazený, jaká je šance přijmutí nebo odmítnutí. Respektive takhle, ve Stellaris konkrétně je to udělané, že jakmile je plus 1, tak to přijmou. Ne vždy, je tam nějaká šance, že to nepřijmou. Miniaturní, ale na prostý většině případů to přijmou. Takže je jasný, že když máte 1 nebo 3, tak to přijmou asi, ale když máte minus 8 nebo minus 42, tak to nepřijmou. Že jo? Takže už to není jako tímhle s tím stylem velmi vysoká tady zobrazený. Okay, a kde, dobrý, zatím nebudeme diplomaticky asi nic jednat, z koho tady máme. Tohle takový divně... Tohle není zas tak plynulý. Tady je 20 FPS. Když tím točím, tak je to 20 FPS. Wow, to je divný, ok. Nordland, černý, Slanish, Cinch, Skaven. Klan Svrap. Norská hodně kyslev, jasně vyhnancí chaosa, karmínová lepka. S nima my můžeme jako jednat nějakým způsobem asi, můžeme se konfederovat? S chaosem? To asi nejde, co? Koukám, že ne, můžeme mít spojenectví, ale... Takže můžeme jako jednat diplomaticky. Tohle je fajn, ty značky, ale... Možná pro lidi, kteří to budou hrát ze začátku, tak to bude docela blbý, že tam nemají vypsaný, co to je. Bylo dobrý, když to bylo vypsaný. Ty značky jsou jako asi v pohodě, zjednodušejí to prostředí, ale... Ale. Není tady někde všechny frakce? Dobrá. Jaký máme postavení vůbec? Máme pochodový, klasika, máme přepadový, jasně, nájezdnický.
Postih k pohybovému. Jasně, jasně, udýchaná vitalita. To je asi furt stejný všechno. Postavení táborové, OK. Postavení propůjšení. Oni mají snad všechno, ty bláho. Není fér. Jo, tady je tohle démonické uctívání. Jo, to je tady. Já nemusím klikat přes hrdinu. OK, dobrý. Nemusíme klikat přes hrdinu. Je tady ten počet, to je super, že vidíte, kolik jich je. To myslím, že nebylo ve dvojice, že jo? Kolik jich je už jako odehráno. To bylo hodně špatný. Ano. Tady se to zasekalo. And the ruinous powers offer gifts that may transform your very being. To jsem už udělal, ale. To už jsem ale udělal. Ne? Přizpůsobení prince démonu, demonické uctívání, jasně. Ukazatel slávy, to víme, to jsme si vysvětlili. Demonické části těl, to je super. V první části už jasně, dobrý. Tady máme toho hrdinu, jasný, a tady si to můžeme vybrat. No já jsem si to předělal už. A tady si můžu vybrat novej. Já jsem budem kvůli něco novýho? Fakt? Jsem si nevšiml. Dobrá. Jo, fakt že jo. Schopnost palující zuřivost, pasivní schopnost tvrzená, zuřivost, odolnost vůči kouzlu, útok zblízka. Jo, a ještě další nohy jsem odemkl. Wow, žádoucí. Lehké holenice, pasivní schopnost, hříšný postoj, zbroj. Tyhle, to bude strašně OP, ta obluda. Když on má blbou zbroj, on nemá vůbec žádnou zbroj, to je fakt, no. Ale síla zbraně 470, to je solidní, sakra, rychlost. Co to přidá, třeba zbroj další, OK. A body zdraví ještě. Ty vole, co to bude? To jsme splnili, takže máme slávu. Když máme slávu, tak jsme určitě mohli odemknout x dalších věcí. Jasně, další křídla jsme. Ne, ocas jsme odemkli. A ten už jsem zadal, jo, určitě. Okay. Jo, možná by se mi ještě líbilo, kdyby bylo vidět, kolik mi zbývá bodů do dalšího jako předmětu. To, jo, no, leda si takhle najet na to. 330, mám 237, že jo. Abych viděl jako, tady jsem blízko, tak si vyberu bodíky pro tohle, jo. Třeba když budu obsazovat sídlo. I když, zase, určitě neuvidím ty bodíky, když budu zrovna obsazovat sídlo, takže si musím pamatovat, no. Můžeme tam dobít, můžeme tam mít rovnou to dobít, paráda. To je zase auto. And your warriors are prepared for battle, mighty lord. Ano, ano. To je rovnou, to můžeme rovnou jako automaticky dát, ale budeme to bojovat za začátku tyhle bitvy, abychom se pokochali a nějak jako zblížili s těma jednotkama. Co je nový tady, je jednak, je tohle z toho, zásoby při obraně. Oni kompletně překopali ty oblíhací bitvy, nebo ty bitvy ve městech, protože dřív to bylo takový jako, ty malý osady, to bylo úplně k ničemu, ta bitva, to byla normální bitva vlastně. A dobývací bitvy byly prostě hradba a pak už bylo vlastně za hradbama a tam už byl ten bod, který máte obsadit, čo? Tak to bylo taky jako, relativně taky jako o ničem. Tady to předělali a ty dobývací bitvy jsou víc taktický, je tam víc bodů, který můžete zajmout, jsou tady zásoby, které využíváte ke stavbě různých opevnění dalších, když jste obránci. Takže zvlášť dobývání velkých sídel bude rozhodně zajímavější a taktičtější. Uvidíme ale, jak moc bude rozmanitý, jestli opět to nesklouzne do nějaký rutiny, kdy prostě zjistíte, že tenhle styl obrany nebo tenhle styl útoku je i nejlepší a počítač proti tomu jaksi nemá moc jak se bránit a budete ho hrát furt, prostě jeden styl. Jo. Uvidíme, no. Ale to, jak je to vlastně vymyšlený teďka nově, tak je to super. Wow! Tak to je hodně zajímavý. OK. Tak pojďme na toto vybojovat. To bude... nejenom, že oni mají jenom 5 regimentů, že jo, mají šermíře a kopíníky jenom, takže nic moc, ale bude to zajímavý rozhodně se podívat na ty mapy, protože... to jsou ty místa tady toho zásobování asi. Protože co se každopádně jako zlepšilo, tak jsou mapy bojové, taktické mapy, kdy
doznali určitýho jako vylepšení z pohledu toho, že třeba když jsem teďka hrál za vznešený elfy, tak jsme, i když jsem byl po každý někde jinde, tak jsem pětkrát po sobě bojoval úplně na stejné mapě. You face an entrenched enemy that has had time to prepare. Be ano. Wary. Měli čas se připravit, ano. Je tady představení útoku na sídla, na to asi dlabem teďka. Co se mi strašně líbí, je, že vlastně ta mapa taktická bitevní bude odpovídat, nebo by měla lépe a více odpovídat mapě tý hlavní, strategický, velký. To je super. A další věc, vertikalita. Začali si trošku víc hrát s vertikalitou, tady to vidíme, že tady máme víc úrovní vlastně, že jo, jedno, druhý patro, třetí patro. Ty střelci budou moc určitě využívat ty patra nějakým způsobem a na těch velkých mapách třeba, co jsem viděl ty videa z Kataj, tak to bylo, dáme letecký jednotky tady, letecký regiment. To bylo, tam byly mosty a přes ty mosty jste mohli chodit, pod nima jste mohli chodit, takže jste mohli využívat fakt jako hodně věcí v rámci tohohle. No, vezmeme něco rychlého, tedy naši jízdu, která zabere tenhle spodní bod. Tak, já jsem se, jediný co jsem se chtěl podívat v rámci toho představení tutoriálu je, co musím vlastně všechno udělat. Tady je klíčová budova, že jo? Vy musíte zabrat tohle, ale jestli musím zabírat všechny tyhle ostatní body, to teďka upřímně nevím, uvidíme. Pošleme Nurglingy. O nich je docela málo překvapivě, přitom jsem si říkal, že to je taková jako fakt základní jednotka, oni nemají žádnou zbroj. Síla zbraně 28. Jo, to oni jsou v předbě, jo, okej, už to vidím, ty vás mám nasazený. A tady máme střelce, co vy jste zač? Jo, vy jste ty kornovity, jasně, vy půjdete sem. Kornovy mají... Vy byste měli jít asi víc dopředu, vy máte lepší zbroj. Tak, Endless Craving. Wait, what? To nejde roztáhnout jako tři vedle sebe, oni se hodí tři za sebe? To je nový. Nedá se to nějak. OK. A teď mi to hází úplně... Wow, tak to roztahování jednotek je tady takový zvláštní. Dobrá, to je jiný, než jsem zvyklej. Dáme zahájit bitvu. A oni se hnedka tady. Oni mi tady hnedka... Můžu to přeletět. Pojďte sem, pomoct. Ale ty střelci možná budou stačit na tohle sto. Naše letecké jednotky. Zkusíme démona, jak... Jo, a tohle je pro bitvu vždycky unikátní. Ne, zůstaň tady. Jo, tady věž, tady jsou věže. OK. Dobrý, pojďte na ně. Zautočte na ně. OK, tady mají tohle. Tady je hradba, na tu hradbu můžou střelci vylézt a střílet z ní, to je taky paráda. Vy pojďte sem. Nurglingové tady bojujou. Na našeho borce dáme... Tohle, co to dělá? Exploze. Počkej, exploze? Exploze ne! Počkejte, psychaosu, utečte. Počkej, to je dobrý, obranné jednotky můžou přelíst přes ty hradby. A vy to můžete zničit i ty hradby totiž. Psi, doražte je. Tady se bojuje, tady o tohle, OK. A já můžu jít sem a zabíjet tohle jodu. Jasně, a ničíme tomu HPčka. Už jsou tam HPčka, už to není procentuálně, jako třeba u brány. Základní průrazní zranění zbraní, tak. Co tady?
Nurglingové, vypadněte. Ty nemají šanci se probít základní pěchotou vůbec. OK. Kornovi, jak se jmenujou? Kornovi krvelační. Běžte tam pomoc. Já tam nemám jak se dostat. Já bych to musel obět jízdou, ale to asi bude zbytečný. Tam zkusíme najet skrz tohle. Pojďte sem. Ten můj Yoda tady bojuje. Pojďte mu pomoct. To už jste zmasakrovali. Jak vypadají ty nové jednotky? Tady vidíte to že spí ty střelecké jednotky. Wow. Počkej, pauza. Já ty se potřebuji podívat. Ty vypadají, to jsou taky ještěři, jakoby. Jako ještěří dračí hlava, jak kdyby. Wow, gremlini, to vypadá jak zmutovaný gremlin. Okej, zrzavej, nemají duši, to je jasný. Cool, ty vypadají moc dobře. Jo, takže tohle jsme zmasakrovali. Marauders of Sladesh. Vítězství, ano. Nepřátelská věž byla zničena, jo, a protože jsme vyhráli, tak jsme zničili ty blbosti, co tady mají. No tak to je krásný. To je super. A ty vlastně ty věci, které mu dáváte, jak ho měníte, tak to se projevuje samozřejmě i v bitvě, že jo? Vypadá čím dál tím líp. Ještě, že má tu bederní roušku. No, jsme zachráněni. Dobrá. To je krásný. Takže i dobývací bitvy těchto malých sídel můžou být docela zajímavý. Jediný, čeho jsem se bál u těch dobývacích bitev u fakt těch velkých sídel, je to, že ty mapy jsou dost větší. Máte mnohem víc jako možností, co dělat v tom sídle, že jo, kudy jít, těch cest je tam víc, můžete něco, nepřítel může něco zatarasit a tak dále. Takže jsem si říkal, že ta armáda o těch 20 jednotkách nebo regimentech, že jo, bude trošku víc tak jako roztažená, takže to bude víc na práci, bude to takový hektičtější trošku. Ale rozhodně to bude taktičtější, budete si muset víc vybírat, kam ty jednotky dát, jak je jakoby nakombinovat, jak je spárovat, co k čemu přidat, že jo, kam je rozmístit, stahovat je postupně, jedna vlastně jako část obrany, druhá, třetí a tak dále, až se stáhnete úplně do středu města. Takže to bude v tomto ohledu to bude zajímavé. OK, takže vy máte vlastně když dobijete sídlo, to už jsme si říkali minule, máte možnost ho zasvětit některým z těch bohů chaosu. Každá ta provincie, nebo většina provincií mají třeba 4 sídla, a samozřejmě jsou provincie, které mají 3 sídla, i 2 sídla, i 1 sídlo. Když máte provincii o 4 sídlech, je jasný, že můžete každou tu provincii zasvětit jednomu z bohů. Což není asi špatný nápad, abyste měli takový jako vyvážený mix v té provincii. Protože pokud nebudete mít v té provinci sídlo toho nějakého daného boha, tak samozřejmě nebudete moc verbovat jeho jednotky a využívat jeho nějaký bonusy a tak dále. Takže my jsme to zasvětili Kornovi, já to tady dám asi Nurglovi. Tak, achievement odemčen, požehnání nestálých, to je super, co to je za achievement. Při hře za prince démonů odemčí 5 démonických darů, wow, cool. 200 Kornova sláva, proč jsem dostal 200 pro Korna? Grow your empire, great one. Sunder this province, and your rivals will be forever wary of your burgeoning power. Okay, takže máme úkol ovládní následující počet provincií. Jedna buď přímým vlastnictvím nebo prostřednictvím vazalství a vojenských spojenectví, což je tohle. To je celá. Jasně. No, víte, to 4, takže Korn, Nurgle, tady dáme třeba Slaneše, Cínče a tak dále. Můžeme něco stavět? Nemůžeme. To je ono ještě? Oltář karmínové žně? Ne, to už je nová. Tady nám trošku začínají dropovat framey, 40, 60, už je to 60, no jak kdyby tam byla vždycky chvilka, kdy to začne dropovat. A no a tak. Takže, jednotky máme, můžeme naverbovat Nurglingy další, který jsou levný, fakt že jo, okej. Okay. Zatím máme dost jednotek tak jako, tady tohle jsou pohřebiště drakarů. Co tady brání? Nurglingové, zamořený smrt. Jete, OK, Nurglovi, morové ropuchy, dobrá. Máme přístav tady, pekelné přístaviště. Tady můžeme dál stavět. Můžeme stavět nějaký ty Nurglovi, Nurglingy tu můžeme stavět, Nurglo zatracení, Nurglův pomník. A tohle už tady nemůžeme stavět, OK. Dobrá, no.
Uvidíme, jestli to je dobrý nápad. Já se hýbat nemůžu, ale můžu verbovat. Tyhle lítající obludy jsou docela dobrý, ale... oni můžou... Oni zbuzujou... Co to je demonická? Zahnání demonická... Způsobuje strach? Wow. Mají jsou strašně dobrý. Myslím si, že to bude něco jako harpie, ale harpie jsou šajze. Nebo strašně dobrý, nejsou špatný. Tak. Možná jsou jako harpie, já nevím, já si nepamatuju parametry harpí, takže možná nejsou tak zase tak úžasně dobrý. Jako ta cena tomu nasvědčuje, že nebudou tak dobrý, ale... chci to víc takový ty jako... Pěchoty jako ten kanon fodr, no. Možná je zbytečný teďka verbovat tolik jednotek, protože budeme přicházet o příjem a nebudeme moc se tak rychle rozvíjet. OK. Můžeme si vylevlovat, takže příjmy z nájezdu, anebo příjmy z plenění sídel. Aha, můžeme všechno už, OK, tak dáme plenění kornovy, krvalečné vzešené kornovy. Jo, jo, jo. A víc plením. To mi přijde všechno taky jako zbytečný teďka. Tohle ty věci. Jediné, co bychom tak využili, je tohle. Náklady na verbování. Ty ztráty se dají využít relativně a nákaza chaosu je dobrá. Tohle to zrovna zase tak dobrý není, ale budu potřebovat peníze určitě. Tak dáme nájezdy teďka. Já budu muset začít víc nájezdovat. Něco jsem odemkl? Možná torzo? Vypadá, že jo. Odemkli jsme tohle sto. Já mám ten límec z bodci, což je tohle. Já ho můžete zoomovat, ty vole, ale jenom tady z nějakého důvodu na tenhle střed. Je tam něco vidět? Není, je bezpohlavní. OK. Wow, to je ocas. Ty máš ocas, kámo. Pasivní schopnost, výbušná předtucha, spalující zuřivost, schopnost, a to je aktivní, to je pasivní. Tohle přidává ještě 25 zbroj. Tohle přidává útok zblízka. Jo, a když na to najdete, tak vidíte samozřejmě vlevo, jak se to, jak to ovlivní tu jednotlivou, ty jednotlivé parametry. Takže minus 10, co to je? Útok zblízka, minus 10, jasně. On má kouzelný útok zblízka, OK. Plus 10 obrana zblízka. Taková obraná věc, spíš tohle to je bojová. Límec z boci. Korn je spíš o tom, o útoku, než asi o obraně, že jo. Já ty bohy chaosu moc neznám, mě chaos v tom lóru. Ale tady má nějakou armádu. Mě chaos v tom lore nikdy moc nezajímal. Nikdy mi to nějak jako nepřišlo zas tak jako zajímavý, že bych se o to měl. Jo, jakože Kor je super. Blood for Blood God. Na konci svého kola dosáhní příliš mu aspoň 3000. No, dobrý, do. Tak mám 202, tak to nevím, jak to zvládneme. Tam nedojedeme, takže dáme postavení nájezdnický, tam potřebuji 50... Pohybuji se v kampani, mít za sebe 50% potřebuji mít aspoň na to nájezdnický. Jo. Celých 65 peněz dostanu navíc, wow! Au, oh, tady mají velkou armádu, pozor. Felman Ingerson, to už bude zajímavější tady, jestli pojedou do sídla. Může tam dojet? On je v nájezdnickém taky, nemůže tam dojet. No možná, když se hodí do normálního, nebo když se hodí do pochodového, tak tam zajede. To by byla zajímavější bitva asi. Tady se hodilo něco do pochodového. Ano, přebytek máme, super. Ano, ano. Paráda, nová mise, vylepší jakoukoliv budou sídla. OK. Takže můžeme vylepšit tohle, to je za přebytek. Jo, já už myslel, že se to chová jako přebytek, jako u archy třeba, že všechno se kupuje za přebytek. Nebo víceméně všechno, ale není to tak. Dobrá, koupíme tohle, to. Příjmy navíc, zásoby navíc. Takže jsou k té obraně, nákaza korna. Oh, jo. Au, oh, vy když to zasvětíte vlastně tomu jednotlivému bohovi, tak on přidává nákazu, on přidává tu svoji nákazu, že jo, do té provincie. Vy tady máte
nákazy taky doznaly trošku jako tady přepracování konečně, taky přehlednější. Těch nákaz je spousta, že jo? Je jednotný chaos, máte upíří nákazu, skejvení nákazu a teď máte všechny ty čtyři bohy ještě. A teď tady vidíte, že nákaza Korna je tu aktuálně na 16. A myslím, že to je do stovky to dáš? Jo, tamhle to je do stovky. A díky tomu, že tady nákaza teda 16, tak zdejší armády v této provincii, nebo možná v tomhle sídle asi, nebo v celé provincii, to bude celá provincie, jo, efekty na provincii, tak mají plus 2 útok, plus 2%, plus 7% čelním útoku. Vzhledem k tomu, že tady mám nákazu Nurgla, tak je tady růst 2. Ten Nurgle je dobrý do začátku těch provincií asi, protože máte ten růst. Jo, a tady když se kouknu na tohle sídlo, tak tohle sídlo mi dává nákazu Nurgla plus 2, když to vylepším, plus 4, když vylepším to, tak je to taky plus 4, tak je to stejný, malý velký sídlo je stejný, ok, tak vylepšíme tohle to velký Kornovu nákazu. A každá ta nákaza má svoje nějaký special věci, ale to neuvidíme, dokud ji nemáme, škoda, jsem se chtěl podívat. Tak, já můžu někoho vylepšit, tebe můžu vylepšit. Brutální výpad, to je super. No a hele, takhle, jako válečníka jako takovýho, já mám toho svýho Zeda, prince démona. Takže si říkám, že krvavý trůn, že bych udal výcvik, ať se vylepšuje ta moje armáda teďka aktuálně. Jo, dáme mu výcvik. Bude vylepšovat armádu, dobrý. Ta armáda jeho šla někam do háje, nebo se schovala, nebo kde je? Nevím. Ok, zautoč na to. Těsné vítězství. On tady má marodérský šampiony už. Jak to, že tohle je těsné vítězství? Ok. Mapa bude stejná asi, ne? Zase tak to točitý. To nebude... Oh, jiná! Pozor. Oni jako překvapujou. Těsné vítězství? Proč těsné vítězství? Proč by tohle mělo být těsné? Mám převahu početní, i když to nic neznamená, že? A oni mají nájezdníky. Jsou, ježiš, to už dlouho co jsem nehrál, jsou vrhačí seker, na ty musíme bacha. My začínáme tady, je to tady značka, tam začínám v tomhle rohu. Může být asi všude možně, co? A to v tomhle jako je to super, že máte vlastně těch přístupových bodů do toho sídla několik. Samozřejmě pro to, jo, začínáme v tom rohu. To mi tady bude furt vyskakovat asi, jo. Já to ještě nechám, dětka mi radí, protože spoustu věcí jsme ještě samozřejmě neodhalili. Takže ho nechám ještě kecat, ale asi ho časem vypneme. Tady to bude nebezpečný, tady na mě možná bude útočit střelcema, no ale uvidíme, jak to bude probíhat. Korna necháme s našima leteckýma jednotkama. No, Korna, teda toho Zeda. Démona. Uvidíme, jak to půjde. No, jo, tebe nemůžu dát předsunutý, ok, nevadí. Můžu vás jezdce schovat někam? Tady není kam, oni tady nemají moc... Můžu vás schovat jako... No, to nejde roztáhnout tady? Že bych to tady objel, víte co? Uvidíme. Jedny válečníky dáme sem, aby tady byli taky nějací lepší válečníci. Tohle jsou lepší střelci? Oni mají jenom 5 střeliva tihle. Aha, tihle mají 20 už. Kolik mají sílu střelců? 28. Tak tyhle lepší dáme sem samotný. A tyhle dva dáme k Nurglingům. Tebe dáme sem. Co tady máme ještě? Jo, to jste vy. A tady máme Slanešovi, jak se jmenuju, že? Marodéry. Slanešovi Marodéři a to je všechno. Ok, takže zahájíme bitvu. Nahoru nikoho nedal. Naše letectvo. Jízda to objede, uvidíme. Hele, tady mají jednotky, ale stahujou je už.
Takže naše jízda to objede. Framey dropujou. Lítá to 40 k 50. Počkejte, kde co mají? Tady mají ty lovce, tak na ty musíme zmasakrovat. Prince Démonskej půjde na tu jejich hlavní jednotku, stejně jako vy, lítací, tak a vy se vrhněte na ně. Stejně tak tam půjdete vy a vy se dostanete, ty vole, se to roztáhlo nějak pitomně. To roztahování tady dost teda nic moc. Tady se dostávou dobře, ty jo, okay, tak nic. Tak, vy zautočte na ně, dobrá, někdo spí, ještě nespí. Dobrý, vidíte ta, hele, vy zautočte na ně. Tam jsou dvě jednotky. Vy Vy musíte zastavit tyhle sty. Ta naše jízda dojela sem. Obejte to. Lítající potvory. Tyhle potvory začínají slábnout. Odleďte sem. Můžete přistávat s jednotkama. Lze přistát. To je tohle? Přepnout létání, ano. To je novinka taky. Váleční psi pošleme sem dozadu na ně. Ne, zautoč na tohle. Co je tohle sto? Rozšíří se nám přát rychlost. OK, super, minus rychlost. Jo, a vy to jako spotřebujete. Dobrá. Teď to mě. Ty jsou silní tyhle ty lítající. Zbroj 40, cíl zbraně 95, jo, ty jsou silní, dobrý. Tady jsme je zmasakrovali, dobrý, útok dozadu. Cool, ty máš nějakou schopnost? Nemáš. Zautoč na ně. Už se stahujou všichni. Jak vypadá ten boj teda? Střelci asi můžete přestat střílet. Na to, že vy máte jenom 4 munice, tak oni útočili víckrát určitě, než jenom jednou. Měli mít 5. Okay. No, my můžeme už ukončit bitvu, protože to je dobývací bitva, takže tady nám nejde o to. Tady všichni umřou. Jo, a tady jakože zabíráme tohle. Okay. Vy, když to zaberete, ten zásobovací bod, tak znemožníte obránci v té oblasti stavět nějaký ty obrané věci, ale neznamená to, že vy můžete stavět ty obrané prvky. Tohle vypadá dost odfláknutě. Tahle část. to moře, já nevím, jestli to je tím, já, tam nebyla žádná úplně jako vyloženě kvalita na moře. Ten odraz vypadá dost šajze, ale tohle jako je dost CTRL, co CTRL v. To je nic moc. OK, dobrá. Ty bitvy jsou super. I v těch menších sídlech, je to zajímavější rozhodně, jo, protože doteď jakákoliv bitva vlastně v malém sídle byla normální bitva, akorát v pozadí někde jste viděli jakože nějaký budovy, ale teďka je to opravdu jako bitva, to je super. Norska překvapivě představuje docela hrozbu.
Jako bychom zvládli v pohodě. Ty Nurgligové jsou slabí, ty zuřivci chaosu jsou silní v útoku, ale jakmile do nich začnou řezat, tak je to špatný. Je to dobrá jednotka pro doplnění jako boje, to znamená nepřátelský regiment už bojuje s někým, s Nurlingama nebo s nějakýma těma marodérama a těle přilítnou prostě ze zadu a začnou to tam mlátit. Oni mají dobrý útok, ale obrana, jako obranu taky nemají zase tak špatnou, ale možná obranu zblízka mají horší, nevím, musím, ještě se na ně podíváme. Tak, dáme to Slanéšovi třeba, Slanečkovi, tak Slaneček to má, výborně. Jakou to má, jakou mají obranu zblízka? 18, to třeba oproti Nurglingu 24, no. To znamená, obrana zblízka znamená v podstatě, jakou šanci oni mají na to, že je jako nezasáhnou, ale jakou damage dostanou, myslím, že ne. Zbroj je odolnost vůči boji zblízka a vůči střelbě. Obrana zblízka jenom udává šanci jednotky při zasažení. To znamená, obrana zblízka nesnižuje tu damage, kterou ta jednotka dostane, ale udává, jakou šanci vlastně máte, že tu jednotku zasáhnou. Takže máme jenom 18, to je docela velká šance, že když budou bojovat na blízko, že ji zasáhnou. Naopak Nurlingové mají o něco větší, že jo? Kdo to tady má ještě velký? Tyhle lítaci mají 36, že jo? Nebo tyhle 26. Při chaosu mají dokonce 18, že jo? To je ještě horší. Takže a zbroj taky mají nízkou, takže to ani nesnižuje tu vlastní damage moc, jo? Nurglingové mají extrémně nízkou, mají nulovou zbroj, to znamená, ty dostávají za plnou palbu, když je zasáhnou. Ale zase mají o něco vyšší tu obranu zblízka, takže je menší šance, že by je zasáhli třeba. Splenění, Kornovy krvalečné, vznešené Kornovy krvalečné, tyhle to všechno pro Kornovy. Dáme to do něčeho jiného teďka? Jsem to možná neměl dávat do toho Kornova tady. Možná tohle je lepší. Tohle bude lepší asi. Zkusíme sem to dát. Teď zase dělám milion věcí, rozjíždím víc věcí naraz. OK. Tak, to jsme dali Slanečkovi, to jsme dali tady, tady mají armádu, co tady mají? Jízda, OK, marodéry, tam budou mít nějaký šampiony určitě a teď máme úkol dobít tohle, jo? Tady je poklad? Tady je pár pokladů jsem viděl v tom úvodním videjku, tady je poklad. Oh shit, lesní elfové, tak na ty se fakt netěším. Tady jdou FPSK až ke 40. Možná ty efekty počasí sice jako dokreslou tu atmosféru, ale dost 39, ty vole, dobrý. Dáme další kolo, uvidíme, co nás čeká, ale čas se naplnil, čas se nachýlil. Dohoda na útočení, Rofe a Bell. Jsem ve válce v podstatě se všema, který znám hnedka. Já to nebudu přijímat asi úplně, oni jsou docela daleko, ne? A nejsou zase tak daleko. Ale no, já se prvé zaměřím spíš na, jakmile dobijeme tohle, tak se zaměříme asi na tohle, ne? Asi jo, co je tohle z toho? To je za frakci. Jak se jmenujou? To není napsaný nikde, to ne, musím kliknout na to, OK. A zatím ne, sorry. Kdybyste chtěli, do budoucna můžeme. Nebyl tam 106? The enemy raid your lands and slaughter your denizens. Take up arms against them. Make them pay. Cože, já tady plení. OK, díky. Dobrá, takže tohle musíme porazit příště. A tohle zautočíme. Tam dojedeme? Dojedeme. Máme plnou, nemáme ještě doplněno. Bychom se mohli posunout aspoň trošku na obranu sídla. Tady na dosah a pak to dojet příštím kole. A jo, ale pro dnešek to bude všechno. Zatím to vypadá docela dobře. Proč tady máme s ním tak dobrý vztahy? Nevím. OK, to musíme dobít taky pak. To už je nová... Ne, to je furt součástí téhle provincie, OK. Dobrá, příště budeme bojovat tady, jak se jmenuje? Felman Ingersson. Dobrá. Z dnešního videa je tohle všechno. Já vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer 3 a začal Let's Play za Prince Démonů. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.